Ahoj, dneska to bude o saltech. Salto chtějí všichni skočit. Já jsem se teď ale rozhodl makat na tom udělat ho ze stoje. No a je to docela těžký. Mám tendenci soustředit se na tu rotaci, ale měl bych spíš myslet na to skočit vysoko. Nechci se totiž rozpácnout, ale pěkně dopadnout na nohy. Když jsem o tom prvně přemýšlel, tak jsem si vzpomněl na to, jak dělají skoky do vody v můstku. A to se snažím skopírovat. Zásadní je zvednout se na špičky a z toho se pořádně odpružit. Já tam dělám ještě takový náklon dopředu, abych se dostal ještě trošku víc na ty špičky a pak až se odrazit. Pořádně to v těch kotníkách vyšponovat a už jen skákat a skákat. Skákat. Musím taky makat na tom nepřibližovat kolena k sobě jako do xáčů při odrazu ani při dopadu. Ideálně mít všechno co nejrovněji. Pokud máte nějaký tipy, nechte je dole v komentářích a zase příště čau!